Někdo nosí kvádro, někdo smoking a někdo prostě montérky. Tak je to rozdělený. Ale pro každého je to pracovní oblečení. Vždycky se říkalo ve všech reklamách, kupte si dobrou madraci, strávíte na ní třetinu života. Ale zapomnělo se, že vlastně s oblečením je to úplně to samé. Pohodlný a kvalitní oblečení je základ toho, aby se nám dobře pracovalo, aby jsme měli všechno dobře po ruce a aby nám prostě v práci bylo dobře. Jde třeba i o to, abychom se, když jdeme na oběd po práci, necítili tak trošku ušmodlaně. I tomu může takovýhlemu pocitu pomoct dobrý oblečení. To, co má ale především splňovat, tak to je ochrana člověka na pracovišti. Má mu pomoct mít všechno po ruce, to znamená, že mu šetří čas, když je někde na štaflích, a při jeho práci mít dostatek kapes na přesně to, co potřebuje. Každý pracujeme něco trošku jiného. Já víc truhlařím, kamarád víc zedničí a sádrokartonáří. Takže každý potřebujeme trošku něco jiného a podle toho si i to oblečení vybíráme. On potřebuje hodně pohybu na štaflích, takže bude potřebovat kalhoty volný, kdy ty střihy už jsou takový, že vlastně není problém, aby byly volné kapsy, můžu si tam nacpat šroubky, můžu si tam nacpat potřebu nůž sádrokartonářský, potřebu metr, to všechno si můžu dát do kapes a nemusím furt lozit dolů, nahoru. Důležitý je také, aby ty kalhoty větraly, aby se dobře otvíral poklopec a zavíral. To samé se týká možnosti vložit si nákoleníky, aby měl montérky i nákoleníky v jednom, nemusí si dokupovat nebo furt myslet na to, jestli sebou má nandavací nákoleníky. V případě této kolekce Ascent, tak důraz je dbaný třeba tady vzadu, kde se nám vodírají kalhoty, tak je to materiál, který vypadá úplně stejně jako všude jinde, akorát, že vydrží 7x díl. Na test jsem si zvolil kalhoty bez laclu, Petr má s laclem, dokonce s rozepínacím, který je velmi zajímavý, si myslím. Já mám kalhoty jedny na pásek a jedny vlastně s gumou šitou, takže není problém to povolit a funguje to vlastně na víc typů postav, dá se to nosit velmi pohodlně. No a i kdyby všechny montérky vypadaly stejně, měly stejný počet kapes a stejný zapínání, tak rozdílná je životnost. U montérek, kde se připlatí trošku víc peněz, možná dvojnásobek, někdy trojnásobek těch levných, tak ta životnost jejich může být i pětinásobná. Když se podíváme na střih a především na šití, který v krizových oblastech, jako je rozkrok, kolena, tak je třeba i trojí šití, tak to je úplně jiná liga. No a potom taky je fajn, když někdo přemýšlí, že se dá dát někam mobil, ta kapsa se dá zapnout, nebo peněženka, že prostě potřebujeme občas u sebe mít i ty osobní doklady na té stavbě a nehlídat je pořád. Ta nová kolekce tak nezahrnuje jenom kalhoty, ty jsou samozřejmě těžiště pro toho chlapa řemesníka, ale má v sobě i trička a má v sobě i poměrně hezký mikiny. Já jsem si oblíbil tudletu, já mám rád takový ty medvědí střihy, Petr má zase tudletu. To je takovej krásný střih v podstatě outdoorovej, na lyže. Není to třeba, že by se v tom pracovalo od rána do večera, no ale do té práce se musím nějak dostat, že jo. Můžu tam jet na kole, na motorce, nemusím vypadat jako šupák. Takže můžeme se v tom dobře cítit a dokonce nemusíme to používat jenom v práci. Ty moderní materiály už jsou takový a pohodlný střih, že to můžeme využít i ve volnočasových aktivitách. To znamená klidně na ryby, klidně můžeme tím jít spravovat auto nebo se projet na motorce. No a takovýhle tričko, i když bude trošku ušmodlaný, tak je furt elegantní. Dejchá a funguje.